Jardo, první porážka v sezóně přišla po hodně urputné a taktické bitvě, souhlasíš? To Vítkovice hráli dobře, jako, musím říct, že opravdu hráli dobrý hokej a my můžeme být rádi za ten jeden bod. V čem byly nejvíc nepříjemné Vítkovice? To hodně brusili, dohrávali a jako my jsme se na to nějak připravovali, ale měli si myslím, že lepší vstup do utkání jak my. Co rozhodlo o tom, že Vítkovice tady u nás uspěli? Co rozhodlo, tak dali o jeden gol víc. No. Dneska jste si nepomohli ani přesilovkami, co v nich chybělo, kromě gólu? Asi častější střela. No, já si myslím, že při tréninku to skoro hodně trénujeme. Myslím si, že i málo střílíme a pak se promítá takhle v zápase, že máme dvě střely, třeba tři střely za přesilovku, to je strašně málo. Z hlediště to vypadalo, že vám i uskakovali puky. Jak si to cítil ty na ledě? Tak dneska mi to nějak obzvlášť jako nepřišlo, že by jak skákali puky, jsou dny, kdy je to horší a o tom bych jakoby problém nehledal. Jak moc nepříjemný byl gól těsně před koncem druhé třetiny? Tak každý gól takhle před koncem třetiny je nepříjemný, ale je dobře, že jsme střelili i my ten gól a že aspoň bereme ten jeden bod. Ty jsi bodoval i ve třetím domácím utkání v řadě. Jak jsi viděl tu gólovou situaci? Je tam někdo to nahazoval na brankáře, tam se to odrazilo a já jsem akorát toho plácnul a padlo to tam. No. Kdyby to byl vítězný gol, bylo by to lepší, ale buďme rádi za ten jeden bod. Co říkáš na to, že se ti takhle daří v nové sezóně v domácích zápasech? Tak určitě je to příjemný, ale my musíme sbírat ty body a kort takhle doma, no, takže tady to je takový bonus navíc. Vypadá to, že ta v uvozovkách obliba v prodloužení se přenáší do nové sezony, teď jste hráli třetí za sebou. No tak, takhle ze začátku je to dobrý, jak kdyby to bylo v playoff a prohráli jsme, tak je to něco jiného, ale tak jako, to je hop nebo trop prostě, k komu se přikloní to štěstí. No. Dá se říct, že to je náhoda, nebo je extraliga v současnosti opravdu tak vyrovnaná, že to není nic neobvyklého hrát tolik prodloužení za sebou? Ne, tak je vidět, že ta extraliga je opravdu vyrovnaná, že každý soupeř se umí připravit a já si myslím, že ti prodloužení pak rozhodnou, to bude brát ten bonusový bod. Jedete do Liberce s tím, že už vám nikdo nebude v uvozovkách předhazovat, že jste ještě neprohráli. Dá se říct, že svým způsobem je to i trošku psychická úleva? No a bych řekl, že to takhle nebereme, prostě jdeme od zápasu k zápasu a každý zápas chceme vyhrát. Ať jsme první nebo poslední, prostě každý zápas jdeme naplno.